Bereme 10, jsme na břeží, máme tady osobu, omezili jsme ji na osobní svobodě, vodu poškození cizí věci barvou. To je postrojování ty kamenné zdi před Jiráskovým mostem, takže budeme potřebovat na místo státní policii. A jinak teda omezení na osobní svobodě, osoby, co možnost nemáme, je to cizinec, v čase 2 hodiny, 5 minut přiložená pouta. My teď zajišťujeme místo, vzdíváme dispé, co popoházel do špitála. Dohromady byly 3, jednoho jsme teda chytli, další 2 utekli přes most, přes řeku. Netuším, co to jsou za znaky, jsou tady 3 dohromady znaky, plus minus metr na výšku a 3 až 4 metry na šířku, ale co to jsou za znaky, to vážně netuším. My parents killed me. Come with me. I'm coming, I'm coming, yeah, yeah.